Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder. Zahráci pro kolektiv třídy a reprezentaci školy ve sportu Robert Čík. Zahráci na školy samozprávy a ochotu pracovat pro kolektiv třídy Aniška Kubásko. Pane místostarosto, pane řediteli, paní zástupkyně, pane zástupce, milé paní učitelky a jeden pane učiteli. Protože že ředitel už a zástupce už byli pozdraveni. Milí rodiče a v neposlední řadě naši spolužáci. Dnes jsme to naposledy. Tentokrát jsme se ale nesešli ve školních lavicích a nepřišli v šiltovkách a se žvíkačkami, ale ve slavnostním. Kluci v oblacích, dívky v šatech. Stojíme zde před vámi a očekává se, že řekneme něco inteligentního. Ano, konečně se dočkáte. E se rovná MC na druhou. Teorie relativity. Ano. Je to už dávno, co jsme byli malí, vystrašení a zároveň plní nadějí, co nás v té velké škole asi čeká. Ještě jsme neměli ani ponětí o dějinách, jedných členek, nepravidelných slovesech, periodických prvcích, ani geometrických funkcích. Paní učitelky nám vyprávěly, jak se budeme učit zároveň s hraní. A všechno bude skvěle. My jen koukali těma velkýma upřímnýma očima a věřili jsme každému slovu. Postupem času jsme však pronikli do reality. Flagr za pět. Tolik. I když si to tak úplně nedovedeme představit, dnes se nám naposledy zazvoní. Už nikdy se nesejdeme ve stejné třídě. Nebudeme se spolu s zážitkům správným. Nebudeme provokovat společné učitele, nesedneme si vedle sebe do lavic, prostě nic z toho, na co jsme byli dosud zvyklí. A tak přesto, že jsme nebyli zrovna nejlepší kolektiv a věcí, na kterých jsme se všichni dokázali shodnout, bylo jen málo, bude se nám stýskat. V této škole jsme spolu strávili 9 nezapomenutelných let, v nich se střídali radost, přátelství, první lásky, ale i povinnosti a starosti. Těch zkoušek a testů, které jsme od vás dostávali, bylo dost a dost. Teď se rada obrátí. Rádi bychom vám poděkovali tak nějak trochu jinak. Jsme ve škole, tak budeme zkoušet. Náš test se jmenuje poznej učitelku či učitele. 2 roky nás učila, kdo se s námi zdobila a nezapomenutelný jsou, do paměti zahrila. Paní učitelka Hinzlová se ujala malých prvňáčků z první A a psát a počítat nás naučila na jedničku s hvězdičkou. A za to vám děkujeme. Další paní učitelka některé z nás jeden rok taky učila. Paní učitelka Kubíčková, první B a taky skoro samé jedničky s hvězdičkou. Děkujeme.
učitelku asi moc vás nezná, ale my si ji pamatujeme dobře. Ta nám teda dala. If you did your homework, then say I do my homework, I do my homework. Díky paní učitelce Říčatové, umíme vyjmenovaná slova, i když nás budíte ve dvě ráno. Děkujeme. Přichází na řadu naše školní máma, jak sama ráda říkávala. Zamiloval jsem se do svý mámy. A chránila nás až do třídy páté. Nikdy nezapomeneme na to, když jsme se učili slovo objíma. A kdykoliv ho řekl někdo špatně, paní učitelka ho názorně objela. Děkujeme. Další paní učitelka má teď na chvíli odučení pauzu. Vyrábí si totiž další žáčky. Třeba jednou bude učit jako nás, vlastivědu a angličtinu. Paní učitelka Hártlova, děkujeme a držíme palce. Kdo se vám vybaví, když se jdete zahrát třískanou? Půjďte tady zas. Já paní učitelka Tíčerová, děkujeme. Teď se máme dvě písničky. Podle první ho nebo ji poznejte. A druhá je Zkaz od Byváteček. Poukej mě dobře, co ty teď nám dá. Potkal jsi jedna ty šatný paneče. Máš největší zadej na světě. Máš největší zadej. Učitel Sýkora, bude kluku, my Maruška moc chybě. Další dvě opět náhrávce nás přivedli do toho tématu, které nás pořád velmi zajímá. Tady pan strážník za válka vám přišel vysvětlit, co a jak, kdy se udá něco, co se udá nemá. Takže než začnu, rád bych vám připomněl, že můj kolega Jarý má sebou krabici s prostředky proti početí, takže tam skončíme, kdyby někdo měl zájem. Za vaši upřímnost vám děkujeme, vážíme si. Prosím, je ženské pohlaví, no, prosím, je ženské pohlaví, ano, jste? Jste, co to je? Máme ženské pohlaví. Mí si okamžitě zavřete oči, no počte se, na Krista Pána, člověk, ještě. Protože já jsem tady boss. Já jsem tady boss. Já jsem tady boss. V neposlední řadě i za hodiny ICT vám děkujeme, pane řediteli. Už byla trochu zmíněná v minulé písničce, ale vlastně se také zaslouží. Děkujeme, chutnala nám paní učitelko Bratánková. Chtěl bych říct jednu zásadní věc, nikdy na nic nejsi sám. Když máš víc, jak musí pár věc, někdo jako vací, na. Paní učitelko Tomková, děkujeme a slunce v duši. Občanská nauka má studenty naučit kriticky myslet a nenechat se zmanipulovat. Myslíme, že spoustu učitelů potvrdí, že paní učitelka Brochálová nás to naučila výborně. Děkujeme. Thank you.
Paní učitelka, to je Kubásková. Pecka! Paní učitelka, to je Šmík. Více, Šmíce, řekne doma. Má pravdu ten chlapec. Tělesné tresty jsou na našich školách nepřípustné. Až na jednu výjimku. A to bude tato třída. Třída, která přijde svou učitelku do blázince, se naopak být musí. A je na to výnos ministerstva školství. Takže paní kolegyně, děkujeme. Pane kolego, děkuji. Děkuji. A klidně můžeme i zpět. Děkujeme paní učitelce Koníčkové. Jednou jste řekla, že jsme vaše srdcovka. I vy naše. Děkujeme. I přes to, že je něčina tvrdá řeč, za vaše jemné zacházení vám děkujeme, paní učitelko Palkovská. A teď ještě jednou. I přesto, že nic ne tvrdá řeč, za vaše jemné zacházení vám děkujeme, paní učitelko Citová. A i přes vaši známí se nebojte, těší je největší. I díky vám jsou všichni někde zapsaní a mají se na co těšit. Paní učitelka nechtěla být vždy učitelkou, tak hádejte, kdo je to? Paní učitelko Přemenová, děkujeme. Tady snad nápovědu ani říkat nebudeme, ne? Jasně, že ne. Paní učitelko Kubicová, od vás již víme, že před finálem se píseň vždy přečte. Děkujeme. Tak abyste kvůli nám nebyla smutná, máme písničku ještě jednu. Děkujeme paní učitelce Dopitová. My naše učitele známe od hlavy až špatně. Děkujeme pane učiteli, váš hlavě je nezapomenutelný.
si dávej pozor na výměnu britské angličtiny za americkou. A ty nápad mi v plastu. Co se tam zpívá? Co se tam zpívá? Tam je recykluj, ne? Nevím, to tam bude pokojit. Když se strachu planetu, tak musíš recyklovat. Papír, kousko, aj plasty, kde je zas a znova. Nemůžeš to okolo se chválit, tak rozhazovat. Neboj, nebude to po tebe, nikdo nepracovat. Děkujeme a nebojte se, recyklujeme. Zná nás a stojí za námi. A i když její předměty nejsou zrovna trendy, je náš záchranný bod. Děkujeme vám za vše a hlavně za to, že nás berete, jaký jsme. A teď už jsme vlastně dohádali, protože jediný, kdo tady zbyl, je náš anděl stráží. Takže teď už bez nápovědy. Písnička jen pro vás, paní učitelko Kocmanová. Kousek dál nad náma, tam nad našima hlavama se vznáší. Naši strážní anděle, co noční můry kolem postele křídly plaší. Zavřeš oči, stlumíš dech, uslyšíš, jak jim na křídlech vítr tančí. Voz jako na ranveji, pro lásku boží, pro naději, co jim síly stačí. To když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát, tváře zvážení. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od čeho zlého nás ochraňujou andělé strážení. Každej z nás a taky já máme svýho anděla, co se dívá. Když jsem ztrácel slova z úst, zašeptal, pane, nedopust. A já zpívám, zase zpívám. To když se s náma má něco stát, svět se nám hroutí a pískový hrad, tváře zvážení. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od všeho zlého nás ochraňujou anděle strážní. Když ty spíš, tak oni bdí,
překážky z cest nám odklidí a víru vrátí. Ať se hnem, kam se hnem, anděle s naším osudem jsou spjatí. To když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát, tváze zvážení. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od všeho zlého nás ochraňujou anděle strážení. To když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od všeho zlého nás ochraňujou. To když se s náma má něco stát, o štěstí lásku začnem se bát. Tak všichni věří, že nad náma jsou, od všeho zlého nás ochraňujou. Strávili jsme zde dlouhých 9 let. Ne vždy to byla procházka růžovou zahradou, ale prošli jsme. Když tu stojíme před vámi, dochází nám, jak nám to všechno bude chybět. Važte si svých spolužáků, protože jednou na této křižovatce bude vystát taky. Snažte se, ať to stojí za to. My se loučíme. Vzpomínky nevymažete. Zůstanou. Thank you.
watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while, but before I make my move, my emotions start running wild. No more.